Vánocům kromě chystání celého kostela a jeho výzdoby patří neodmyslitelně každoročně chystání živého betléma, které vlastně líšeňská farnost pořádá už 10. rok. Já osobně to mám na starost již 3. rok. Je vlastně vymyšlen k tomu scénář celý a vlastně mám na starost režii. A účinkuje na tom živém betlémě spousta lidí, zhruba myslím 15. A ti lidé jsou z líšeňské farnosti, jsou tam mezi nimi děti i dospělí. A živý betlém si myslím, že je to taková událost, kde se rádi setkávají na této události lidé na božího tvánoční, kde můžou vlastně si poslechnout a podívat se, jak celý ten příběh toho zrození toho božího krále vlastně byl uskutečněn. Takže je to takové, řekla bych, přiblížení normálním lidem, normálním občanům. Thank you.